Takže zase nazdar z mýho balkónu, je tady jaro, asi jste si toho ani nevšimli, a tak je čas, abych vám ukázal ptáka. Ano, je tady kvíz, ukážu vám celkem tři ptáky, pták číslo jedna, pták číslo dvě, kuku, kuku, pták číslo tři, moment, jeho vytáhnu, tak schválně. Tak hezké jaro.